Marta Kubišová. To nedělávaj čas. Děkuju, a kde mám mikrofon? Jo, tady. Máte. Já nevím, jestli chcete ten pěvecký? Ne, nechci. To už stále říkal, že nechcete. Ne, ten už je 5 let, prostě není. A už nebude. Nebude, no. A tuhle mi opučila Lucinka, když jsme dělali, Lucinka Bílá, když jsme dělali něco pro československý vlčáky. No. Jo. Což jsou pejsci. Ano, ano, to já vím. Jsem viděl vlčáka jednou. No ale u vás, vy jste asi jedna z mála žijících lidí, o kterých je divadelní představení. Bylo na Kampě letos představení Marta. No viděla jste to, o tom nepochybuji. Právě, ano. Jak se vám to líbilo? Moc. Nehráli vás blbě? Ne. Obě dvě zpěvačky byly úžasný. Nebo tedy herečky, zpěvačky. A když se člověk takhle dívá na divadle, na vlastní život, jaký to je pocit? No takový divný, no. V jakém ohledu? No tak jako koukáte na to jako na takovej jako příběh spíš kalamitní, no. No, dívala jste se na svůj život. Ano. A ten nebyl úplně, ale přitom tam nechybělo mnoho a mohlo to dopadnout všechno úplně jinak. Pokud vím, tak vy jste mohla získat jako jediná trvalé angažmá v Olympii v Paříži. No, nejen v Olympii, to u pana Kokatrixe, ano. No, to bylo dobrý, jenomže opravdu 2 měsíce na to přišli Rusové sem, no tak jako to bylo, tohle to bylo v dubnu, z dubna na květen 68 a prostě v srpnu přijeli Rusové, no takže to... Všelijakými způsoby se no, samostat. No. Nezas, ale na druhou stranu, vy říkáte, že kdyby nepřijeli Rusové, tak nevzniknou Golden Kids. To je pravda. A to by byla velká škoda. No to je pravda, ale zase to trvalo jenom 15 měsíců. No. No a tak vy na ty 15 trpíte? Já nevím. Ne, není to moje číslo zrovna. Ale vždycky to bylo rok a čtvrt, no. A vypadla jsem zase, no. Jak vzpomínáte na Golden Kids, to bylo úžasné období, byť trvalo 15 měsíců. No právě, já jsem si říkala, jak je možné za tak krátkou dobu se tak jako zapsat do srdce a do duše třeba diváka, no, nebo posluchače. Byli jste dobří? No, asi jo. No asi určitě, jestliže vy jste už tehdy dost provokovala. Jako čím? No tím, co jste tady říkala v rozhovorech. Nejsme žádné hvězdy, jsme lesklá bída. To je pravda. No. Co na to řekla? No, celý divadlo, no, kluci neříkali nic, ale herečky se bouřily. Říkali, tak to, proč jsi říkala lesklá bída? Já jsem říkala, no a co jsme? Když si musím na kostým, který byl, jako věděla jsem, že jedu na nějaký festival, do zahraničí, tak jsem si musela půjčit na ušití. Jako látku jsem si koupila někde, ale jako na ušít, to už jsem na to neměla. Protože ty honoráři byly příšerný no. Tehdy, no. Třeba zrovna jenom my a Kája Gott jsme měli u Prago koncertu 1200 za koncert, no takže to tehdy byly nějaký fantastický peníze, protože nám říkali, ať moc jako nezlobíme, že taky bychom to nemuseli mít. No, tak já vy jste tak tomu... trošku zlobili. No, trošku ne. My jsme dělali všechno, co jsme mohli, teda co nám dovolil náš teda režim, no. No, ale potom přišel ten váš zákaz, bohužel. Vy jste velmi brzo. No. Ano, vy jste říkala, že jste měla pocit, že tak na 2 roky. No, to se říkalo po celém Československu tehdy. Se říkalo v klidu, budou za 2 roky jdou do háje. No, tak.
Za 20 let, za 21 let to bylo. No, trošku se to protáhlo. Trošku se to protáhlo. Tak tam jsou asi ty známé okamžiky, kdy se objevilo to Leporello. Jo, ano, to ano, slavné, ano. Na kterých máte být údajně vy a... Ano, a tam byla úplně jiná ženská a úplně jiný mladý muž, a nikoliv pan Dubček, no. A to byla právě fotka, kterou ten novej pan ředitel Pragokoncertu prostě ukázal Vaškovi Neskářově. Ano. A já jsem mu říkala, ale co si neřek, že to nemůžu být já, že ta holka prostě je úplně hubená. A já jsem taky nebyla žádná vazba, ale prostě taky hubená. Měla jsem lepší teda jako tělo, no. Jo, vás urazilo, že tam byla taková mošklivka. Mošklivka! Božklivka to byla, ano. A měla právě jenom účes jako já. No tak to jsem si říkala, to přece mohl říct, a co je... No, a tam bylo napsáno Kubišová a Dubček. A ten chlap by byl mladý, docela takový svalovec, tak já tomu nerozumím. No. Vypadal jako tady, pan Ondra. Jo. A mimochodem, kde jste to Leporello viděla? No, my jsme jezdili od Aše až po, jo nevím, až kde jsme všude byli, na Moravě s mým prvým mužem a nakonec jsme to sehnali v Rokycanech. Jako od koho? To přece se neprodávalo. No, to se neprodávalo. Tam právě byl zřejmě zahnízděný nějaký člověk, který si na tom, jako s policií, asi si na tom lebedili, no. Takže vám to dal? No to musel vydat, protože můj muž mu řekl, že prostě už jsme dali trestní oznámení na neznámého pachatele a na ochranu osobnosti. Takže jste získali... Někde to stihli teda, ten můj ksicht jako přimontovat někam, ale bylo jasně vidět, že je to prostě, to ještě nebylo tak dobrý, jako teď jsou ty photoshopy a takhle, no. Tak to nebylo. Takže aspoň, že jste ho získala, to Leporello, to je důležitý. A mimochodem, tak vy jste se znala, nebo potkala jste se s Alexandrem Dubčekem? No, tam je to slavná historka, jak jste mu nesla toho Slavíka? No právě, no to byla ostuda na celém světě. A to bylo hezké, že jste mu chtěla věnovat svého Slavíka? No, to nebyl Slavík, to byl medailon. No, medailonek. Ano. No, no já jsem prostě... Jsem si říkala, ta Iva klidně vytáhne z pugetu kytku a dá ji nějakému tomu známému politikovi. Jo. A já jsem říkala, tak to teda já ne. Já to tak, jak tu kytku mám, tak ji dám panu Dubčekovi. Jenomže jak jsem prostě byla taková krátkozraká, tak jsem dokonce jsem si ani nenasadila brejle. Tak jsem prostě... Na poslední chvíli jsem čapla prostě tu krabičku, která byla na zadním sedadle. No a... Prostě před ním potom jsem říkala, a tak já to nevím, kde to mám. Jsem to asi vypadlo. No až já... domů jsem šla jak spráskanej pes, to vám řeknu. Ale věnovat tehdy tak populárnímu člověku v Československu prázdnou krabičku, to je hezký. No, ale on to přijal opravdu s úsměvem a říkal, no a my jsme ještě potom, když jsem tedy se tam vrátila k tomu autu, viděla jsem, že ten medailon tam leží, tak jsem ho zase do té krabičky teda dala, protože on si tu krabičku teda prázdnou neodnes, že jo? Jo, on byl takhle zišnej, on nám to vrátil. Ano, no ne, já jsem jim snad nepustila ani z ruky, jo, protože jsem prostě tam dolovala něco, co tam nebylo, no. A Iva řekla, když jsme vyběhli za ním, dali jsme mu ten medailon s tou krabičkou, tak Iva řekla, to je blbý, mohli jsme jít zítra zase. Iva Janžurová je třeba říct, že? Je úžasná. Ano. Jo. No já myslím, že další z těch věcí, kromě Leporella a Alexandra Dubčeka a tady prázdné krabičky, tak co přispělo k tomu zákazu, byla samozřejmě slavná modlitba pro Martu. Ano, ale ta modlitba byla napsaná vlastně, já jsem vyhrála v roce 68, když jsme se vrátili právě z Paříže, co by Golden Kids už, tak ne, vlastně ne, to ještě nebyli jsme Golden Kids, když jsme založili 1.11.68. Ale pořád nás jako tak nás střídávali dohromady, byť teda oni byli vždycky mladší, ne vždycky, ale furt jsou mladší. A já jsem byla... Nezdvořáci, jako furt to držej. A já byla asi o 5 let starší, nebo o 4 roky starší než Helena, no. No, ale tak.
A co, na to se stalo? Na modlitbu. No, na tu modlitbu. Tak tam, já jsem tam zvítězila v té Bratislavě s písní Cesta. Ano. Neboli harmonika se tomu říkalo. No a když jsem viděla, kolem nás teda jezdějí ty obrněný vozidla a tohleto, tak jsem si řekla, tak teda... Jo, a Mirek Vašta říkal, což byl pan režisér celého toho píseň pro Rudolfa III., tak říkal, no tak dáme Cestu. A já jsem říkala, v žádném případě prostě to nebude, ať přivezou další nějakou novou písničku, která ještě není. Takže vlastně ta písnička byla komponovaná pro díl, který se jmenoval Hravě Monte Cristo. A už mám zase chrapot. No, je to fife. Jakmile chvíli mluvím, no, tak dostanu chrapot. Jste říkala, že taky mluvíte těžší, než zpívat. No, to je horší. No. Já se tomu nevěřila. Chcete mikrofon? Ne, no, jste mohla zpívat. No a takže vznikla tady ta písnička Modlitba pro Mar... A to jste ano. Zpívala mockrát na mnoha místech? Na Petince, ano, jsme to nahráli. Co by muzikanti, tam byl Karel Černoch, ten myslím bubnoval. Ano, to je pravda. Angelo Michajlov, ten hrál na piano. A vůbec nevím, jak se to semlelo, že mi to nakonec dali na tejpu, mi to dali do kapsy, jsem to nosila pořád sebou. No a když byla potřeba, tak se to prostě nasadila, odezněla modlitba. Nějaká nahrávka. A teprve... No ne, nějaká, to byla... No, jako, padle. Já myslel, tak, jako, že vám to dali na nějaký pásce nebo tak. No, to mi dali. No, to mi dali. No a vlastně s kostýmem a se vší slávou to vyšlo až na podzim, kdy se prostě natočil ten díl Hrabě Monte Cristo. No, takhle. S Darkem Ostřelem, s Ivou Janžurovou, s Hrzánem Jirkou. A já nevím, kdo všechno. A ještě tam no, další. No. Kolikrát jste jí mohla zpívat? Tak, odhadem. To jsem si nepočítala, ale jednou to bylo hrozný. To prostě na Silvestra mě vytahli v takovým jako, já nevím, prostě, jak se tomu říká, když nahoru takovej ten... Hasiči z toho taky hodně pracujou. Jaký plošina? Plošina. Vysokozdvižná kap? Tak mě dali na vysoko tu zdvižnou plošinu a řekli mě, do ruky mi dali mikrofon. Dole hrála modlitba, teda základní snímek, který je ten, jako orchestr. A na druhé straně, takhle v koutku, byl hasicí přístroj. A teď kolem mě lítali prostě, to jsem byla v úrovni těch věží, a teď to kolem mě svištělo. Teď já jsem si říkala, jak já uslyším tu muziku, sakra. Jako místo, nemohli mě dát nějakou bedínku, že jo, která by tu muziku hrála. No prostě to byl nervák a ještě ke všemu, jako mi musel zapletal, ten mi pomohl, a že mi by jednal za to honorář, protože oni mě původně asi já nevím, chtěli dát tak asi 5 000 za to. Jako to už bylo po revoluci. Výšku, no. No a za tu výšku. No. A za to taky, že jsem mohla taky opravdu spadnout a nebo se mohlo něco stát, nebo kdyby mi tam vlítla raketa, rachejtle, tak já nevím, co bych dělala. Rozhodně bych se... Cítila. No. Rozhodně bych se nenahýbala pro ten hasicí přístroj. To asi ne. Dokonce taky, pokud vy jste modlitbu zpívala i v zahraničí, třeba ve Vídni, no to tehdy to byl dirigoval nějaký Rumun? Rumun, no ježišmarja. Ale nic nemám proti Rumunům. Jako, ne, jasně. To, ale, a nemají dirigovat. Tohle to bylo... No, to až Čech to zachránil, ale já jsem byla tak nešťastná, že jsem té novinářce, která mě jako měla na starosti a provázela mě ve Víni, tak tam tý jsem povídala, no já to prostě večer nedám, protože nemůžu stát k lidem zády a koukat se na to, co on tam prostě takhle mává. No ale někde za odpoledne sehnali Čecha, který tu písničku znal, takže ten přišel, dal 4 a jelo se, no. Tak, no, takže... jsem to odzpívala teda tak, jak bych tak, si jak představoval, tak, jak se má, no. Modlitba z roku 68. Já jsem si dohledal písničku z roku 69, Pojďte pejskové, to byla tehdy dost vizionářská píseň. No, byla vizionářská, ale chudák ten promotér, neboli teda ten producent, Bohuslav Ondráček, ten za to byl strašně, jako za tu skladbu,
těch songů a balad. Tak byl, myslím, že to bylo na baladách, že jo? Na songách a baladách. Já myslím, že... Taková ta modrá deska. Máte to? Mám to tady. No. Ne, ne, tam to není. Tam to není? Já jsem si... Tak to já nevím. Jistý. Ale bylo to na nějaký LP. Tam je tak možná. Tak to bylo možná na... No a tohle to je pozor, to je jiný vydání, to je porevoluční vydání tohleto. No když jste mi ho taky 19. prosince 89 podepsala. No vidíte to, no. Takže to je porevoluční vydání. No ano, no to ještě no. Nebyly obaly. No, ale právě to předrevoluční, tam asi ty pejskové byly, nebo ne, já nevím, ale prostě asi mě je 80, já pořád vzpomínám jenom. No ne, ale... Všechno se mi to plete, ty fakta mi někdy... Se vám to neplete ne. Právě vůbec, ale že to předznamenalo, protože vy jste pak... Dále byste ty zvířátka měla vždycky, když to říkal... Ne, od 25. Teprve, když se maminka přestěhovala z Poděbrad do Prahy, tak jsem si řekla, tak je mě 25, konečně si to prosadím. Tak jsem si prosadila středňáka černýho pudlíka. Ano. A posléze jsem si prosadila. Jo, a on byl takovej moc rozbácaný. On si zvyk, že prostě je jako velitel rodiny. Tak jsme si řekli, tak to ne, tomu koupíme konkurenci. A maminka říkala, děti, ale prosím vás, ať je to malý a ať je to černý. Ano. Jo, no tak my jsme ona to byla holka, byla bílá. A byla taky malá teda. Malá byla teda. To bylo jediné, co jsme splnili. No, a ta byla zase strašně přecitlivělá. Ta opravdu, on ji jenom chtěl třeba jako někam pozvat nebo někam vtáhnout, jo. No a ona ječela, jak když ji bere na nože. No, takže... Nebo spadly klíče, úplně daleko od ní. Spadly klíče, no a ona se lekla a teda řvala ještě asi 5 minut, no. Skvělý zvířátko. Mimochodem, ale to jsou nejchytřejší psi, pozor. Jo, jo. Teda říká se to o nich. To no. Je pravda, to se no, říká. No. A kvůli ním si z vás trošku, vás si vás dobíral Valdemar Matuška, který vždycky říkával, tu nechte, ta jede za svůj. Jo. Když jste říkal, jde se na pivo, tak oni říkali, no tak ti to ani neříkejte, prostě tady honem za svýma pejskama, no. Takhle si z vás dělal. Ano, takhle. A vy jste ale potom rozšířila trošku sbírku svých zvířátek, ano, ne? Pak jsem to rozšířila. Lev vám nějak neprošel, tak aspoň osla? Ne, lev, tak ta lvice ani nebyla. Když jsme točili já si nemůžu pořád vzpomenout, jak se jmenoval ten film pro tu Bavárii, no, tak to, ale točil to Mirek Vašta a... Reví pro následníka trůnu. Reví pro následníka, no vy jste dobré. Ne, já jsem se ho napsal. Fakt, jo? Já už zapomínám. Fakt se to napsal? Ne, napsal jsem si to. Ne. Tu reví, ne, úplně. Bohužel. Já si říkám, jako... To by... Ne. No. Mě to napadlo, ale o 20 let později jsi to napsal. Ano. No tak ta lvička ta byla prostě, kterou jsem já teda 3 neděle tak pořád jako vláčela, ale vždycky mi na předtočení, když se to zasvítilo, že ta scéna nebo ta cesta, tak prostě mi dali boxerku. Tak já jsem, a pak jsem se ptala, když jsem točila Ringo Ding právě tam, a na mě takhle se dali ty pálíci v takovým jako sloupu světla, tak jsem si říkala, že to jsou tak krásný, bílí, s takovýma jako krocan mají ocásky, no, vypadaly úžasně. A já jsem si říkala, no, tak to si musím pořídit. Ale to jsem prostě, to nešlo do Vinohradského bytu, že jo, tam někam položit nebo pověsit někam ten holubník, to nešlo. Ale osel šel. No, ale prostě... Ten osel, ten se poved, protože když jsem se ptala, a co budete dělat v tom zimovišti, jsem říkala těm drezérům, jsem říkala, a co budete dělat s tím oslíkem? On byl takhle malinký, jenom uši, tak z něj byli vidět. Tak oni říkali, no tak jako jeho máma, no, bude jako potrvalvům. Já jsem říkala, tak to ne teda.
Tak jsem přijela domů, Němcovi říkám, hele, musíme okamžitě koupit boxerku a toho osla. Ale teď jsme nevěděli, co budeme dělat jako s tím oslem, jako v tom paneláku. Že? No ale šlo to, já jsem na koberce rozprostřela prostě igelitový ubrusy a prostě akorát, když jsem potřebovala jít do skříně, tak on mi tam okamžitě vlez. Strčil mi tam hlavu, ale byl báječný, no, Niky, no, se jmenoval Nikolas. No a ta boxerka byla úžasná, no. A co na to režisér, pan Němec? No ten, jako ten ji taky miloval, jako když jsme se rozváděli, tak si dokonce jí chtěl vzít a měla se mu jí dát, protože ten druhý muž, z kterého jsem si zrovna vzala, teda po něm, tak ten tu boxerku nenáviděl. No, no. Takže mohla odcestovat do zahraničí boxerka? Ne, nemohla. Já on ji někam zavez prostě, no. Jo. A já to mám jako... Káťa se na to ptala, co s tou boxerkou udělal, kam jí dal. Prostě nikdy neřekl pravdu, nebo prostě se o tom nechtěl bavit, no. Ještě vlastně to jste říkala, režisér Jan Němec, jste vzpomínala, jste se rozvedli, on pak vlastně odešel, že do zahraničí? Ano, on odešel. Protože byste ji nenatočil. Mě někde zaujal, že u vás na Slapech si vyvěsil plakát jednoho prezidenta. Ano, to měl obaleno i takový pořádný strom, který stál zrovna jako před garáží a ten si oblepil plakátem pana prvního tajemníka, že? A prostřílel ho prostě. A pak se strašně divil, že mu našli ty projektily prostě taky v autě, že jo? No, tak. On střílel do Gustáva Husáka? Ano. A já jsem mu na to říkala, teda opravdu, tebe zavřou, až budeš černý. No. No. Já byste měla vůbec zábavu, ne, s těmi muži? No to jo. Jste někdy říkala, že jste měla štěstí na bohémy? Ano, ano. Že bohémy nesnášíte? Ne, já jsem neříkala, že je nesnáším, to ne, ale ať si žijou svůj život, já taky svůj. Jo, takhle. No. Potkat v divadle, ale jinak stranou. 39 je to nejlepší. Jo. Takovýhle rozhodnutí, taky jsem to splnila. No. Někde jsem slyšel, vy jste hodně po svý mamince, ta byla taky taková tvrdohlavá. Ne, maminka byla taková, no možná, že byla tvrdohlavější, no. Taky jste nenechala nic líbit. Ne, ale vydržela 22 let v manželství a jednou mě říkala, prosím tě, s jedním jsem vydržela 3 roky jako v manželství a s tím druhým asi 7 let, no. Ale to už bylo nad moje síly, no. Zaujalo mi někdo, jste říkala, že mamince stačil pohled na ty vaše partnery, jo. Jo, ale tak ne, tak toho Němce celkem brala. Jo, to šlo. Ale toho Moravce to bylo horší, no. Mimochodem, vaše dcera je po vás? Taky tvrdohlava? Není, ale prostě to takový zvláštní tvor je. Ona tak zvláštně přemýšlí, takže já jí nekladu žádný odpor. Aby si to špatně někdo nevysvětlil, co znamená, že tak zvláštně přemýšlí? No, tak zvláštně přemýšlí, protože ona se rozešla po 7 letech se svojí teda láskou, že jo? A teď prostě ona byla taková unilá, taková, ona nic neřekla pořádně, jako a tak jako. No tak já jsem byla po infarktu, takže když jsem se vrátila z nemocnice, no tak jsem to samozřejmě musela já jsem to musela všechno odnadávat a... Protože můj otec říkal, že jakmile je člověk, a to byl lékař, a říkal, jakmile je člověk napěchovaný prostě nějakým vztekem nebo něco, tak tomu má dát vůli. No tak jsem tomu dávala vůli. Takže jste to odnadávala? Odnadávala, ano. A bylo dobře. No, protože ona se k tomu neměla. Jako ona... Ne,
Za ní odnadává maminka, to je jasný. No, tak, takže já jsem jí pomohla jako v tom. Ani ona se o to nesnažila právě. Mně se zdálo, že je málo prostě, no, jak se to říká, impulzivní nebo takhle. Jo, ještě když mě vykládala, že prostě chodila, držela mu tašku, aby si svůj, jak se tomu říká, svůj budoár, který si někde pronajal, aby si ho hezky vyzdobil, tak prostě chodila po IKEA a držela mu tašku. Já jsem říkala, no to prostě. To ne. To bych nedokázala. Uvařit jo, ale... Takže vy jste nadávala, potom se dcera zeptala, mami, už jsem v pohodě, že jo? Jo. A jede tak, to dál. Tak. Ale máte úžasný vztah, ne, s dcerou? No máme. Že jo? Zaplať pámu, musím to zaťukat někde. Na cokoliv. Na dřevo. No ne, protože opravdu málo kdo má takový tak jako asi blízký vztah, jako máte vy. No tak když jste většinou sám, tak holt nemáte jako k čemu. A se zvířatama, no tak prostě ona má úplně šílený vztah ke zvířatům, ještě horší než já, teda myslím, jako vřelejší. Jako dobrý. Jako ona takhle malá holka prostě se rozběhla za takovou kolí a já jsem viděla v křižovatce, se uviděla velký psa, tak si řekla, tak se na něj pověsím, že jo. No a přelítla úplně přes tu kolí. No a já, než jsem doběhla, tak už bylo dokonáno jest, takže já jsem mi říkala, tak hele, nikdy si nesmíš prostě přiblížit psovi, který ho neznáš. Musíš se napřed zeptat toho pána nebo paničky. No, takže snad mě potom poslechla, ale ona i teď prostě jde a najednou uvidí malýho pejska a hned už je na chodníku. No. Takže je po vás. Asi jo, ale já jsem tohle to nedělala. Tak ne. Já jsem s nima musela mít nějaký další kontakt s těma zvířatama, abych jako se do nich tak zamilovala. No. Jestli se vaše dcera v dětství moc nedívala na televizi na pořad Chcete mě? Asi jo. No ale hlavně, já jsem prostě jako dvouletá, prej mě v Českých Budějovicích ještě, mě vysadili prej na slona v takovém tom zvířetníku, nebo jak se to jmenuje. A já prej jsem seděla na něj a říká se, nonečku, majej. No, ještě jsem neuměla pořádně mluvit, no tak je vidět, že jsem se asi nebála zvířat, nebo prostě neměla jsem to v sobě. Prostě slon prostě dneska bych asi trošku ho brala jako s despektem, že jo, jestli mě náhodou... No, oni jsou takový, že nějaký slon je taky takovej, nebo jsou ty zvířata takový, že prostě vás neveme. Jako už mu připadáte podezřelej, když jdete z dálky k němu. Jo. Ne, zase nemá tolik zkušeností, nemám jenom ty psy. Ostatně mě zaujalo, jste někdy říkala, psy jsou lepší než život. Ten je divočejší. Jo. No, ten váš, jo. To je pravda. To je ten váš byl hodně divoký. Ano. No takovej, jako... Tak jsem si ho prostě nepředstavovala v žádném případě. Představovala jsem si ho mnohem takovej vláčnější a takovej, že člověk, jako mně se zdálo, že prostě mě vždycky ty události, nebo to máš, někdo vám řekne, jedeš tam a tam a tam budeš mít koncert a tohleto, tak jsem si říkala, tak já to jsem taková, že jdu, napíšu si to do diáře, dobře, a napíšu si to do jiného měsíce, jo, a teďko, no a pak, a nebo kdy je začátek, že jo, no hrozný. A to mě provázelo celou dobu. Já jsem si říkal, tak tohle to rozhodně není teda jako sluncem zalitej život. No. No ale můžete s ním být spokojená, ne? No tak musím. No jasně, jiný nemáte. No teď, co se to vysílá, tak je 1. listopadu. Ano. To je takové významné datum, nejenom, že vznikly Golden Kids. Ano. Ale vy máte i narozeniny. Ano. Krásné jubileum. My jsme oslovili pár lidí, jestli by vám třeba k tomu nechtěli nějak se vyjádřit, poblahopřát. No zatím teda lítám jako blázen prostě k Listonošovi dolů. Jo, tak no. To vám tady pustíme. Tady nemusíte nikam chodit. Tady poprosím o přání. Milá Marto, všechno nejlepší a děkuji osudu a taky Petrovi Maláskovi za to, že se naše cesty protly a že jsem měl příležitost napsat pro vás několik písňových textů. Já vím, že jste mluvila o tom, že jste se zpíváním už skončila, ale
Kdyby přece jen náhodou, tak hlásím, že jsem kdykoliv připraven vrátit se do aktivní textarské služby. Ježiš, to je hezký. Díky za vše, buďte zdráva a mám vás moc rád. Tak byste... Děkuji. Milá Martičko, my jsme ti chtěli popřát všecko nejlepší. Ke krásným narozeninám, hodně zdraví, ať se ti vyhýbají nejenom nemoci, ale i zlí lidi. A těšíme se na tebe, protože s tebou se potkat je vždycky krásný. Ano, děkuji. Máme ti moc rádi a v příštím životě chceme být tvoji pejsci. Tak všechno lepší. Jana a Petr. Papa. Marti, ty máš kulatiny? To je neuvěřitelný. No. Já ti přeju hodně štěstí, hodně zdraví a lásky. Tvůj Vašek. Děkuju. Milá Marto, k tým 80. nám ti přeji svěžest ducha i těla. Velmi si tě vážím, že jsi si zachovala rovnou páteř. Prosím tě, vydrž a buď mezi námi ještě dlouho. Drahá Marto, já ti přeju všecko nejlepší. Já bych to přijel na ten balkon. A moc ti děkuju za tu statečnost, jakou si nesla těch 19 let mlčení. Měj se moc hezky, zasloužila jsi všecko, co ti osud dal. Moc tě mám rád. Milá Marti, my ti za sebe a za celou Homolku k tvým úžasným Ježišmarja. A věřím, že to je pan profesor. Moc a moc zdraví, elánu a hlavně strašně moc hodných lidí kolem sebe. Protože neznáme hned tak nikoho. Kdo by si to víc zasloužil, než právě ty? Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Á, někdo milá si. Marto, milá Marto. Milá Marto, mám hrnou. Její bábovky. My už jsme ti jednou natočili gratulaci, ale Sabinka to nezvládla technicky. Takže znovu. Takže co je nejdůležitější, Marto? Nejdůležitější je, že tě milujeme. Ano, tak to je, to jsem moc ráda. Přejeme. Že ti taky přejeme. Zdraví. Boží požehnání, všechno ostatní zbytečný i nezbytný přijde samo. Lásku dcery. Lásku profesora Neužila, kterýho milujeme všechny. Kdyby se s náma ještě našla nějakého mužského, tak nám to nevadí. Tak. Nám to nevadí, my se od něj rozdělíme. Ale jen tak na hraní. Jo. A taky, aby nesel těžký předměty, to může. Někdo musí přednášet. A přinášet těžký parfémy. To taky musí jedno. Martíš, papa, Marto, budeme zkoušet veselou hru. Děkuji. Tak tolik vás, pán státový. Ježiši Maria. Všechno nejlepší. Unesete to. Svůj život to unesla. Děkuji. Paní Marta Kubišová. Není to těžký? No jo! Je to těžký. Jo! Děkuji. Marta Kubišová. A v tom slyší naši nosili Ada Ondra, Elisabeth Kopecká, Petra Hřebíčková a Matěj Dada. Děkuji. Můžu se nám pak nenapadla, že se zrovna s váma uvidím, která vás byla plná televize. A teď ano. Jsme slyšeli. Ano, že byla plná televize tady. Toho, co lezl. Ano, ano. Lesce. Ano. Ano. Takže páni, já vám moc děkuju za pro dnešní den všechno. Marta Kubišová, Anna Mundra, Elisabeth Kopecká, Petra Kubišová, Matěj Dada. My moc děkujeme.